Antal versus Vyhnánek. Treba povedať, že Lukáš Antal musel prijať zmenu súpera aj zmenu pravidiel. Pôvodne to mal byť Mikovčák. Mal to byť tajský box v malých rukaviciach. Napokon to bude v K1 a postaví sa proti nemu tento borec Sergej Vyhnánek. Přesně tak, je to dost velká změna pro Lukáše Antala, protože příprava na boj v malých rukavicích a ve velkých je kardinálně jiná. Vidíme to v případech bojovníků, kteří boxují ve velkých rukavicích a pak jdou do boje v postoji v malých, jak najednou ten kryt, ten dvojak nefunguje. Všechno je jiný, rychlejší, tvrdší. Takže uvidíme, jestli si oba popasují. Tady mají naštěstí pro ně, pro oba velké rukavice, ale uvidíme, jestli si popasuje hlavně Lukáš Antal. Sergej Vyhnánek, videli sme ho aj na podujatí Noc bojovníku do Bříšpeť, kde proti nemu stál Ondřej Tauchmann. Ukázal sa ako technicky dobre vybavený fighter, no napokon ho Tauchmann minútu pred koncom poslal k zemi. To ale bolo do 75 kg, teraz je to vo váhovke o 6 kg vyššie, teda v 81. Zápas zobral pomerne neskoro, o to viac nás bude zaujímať, nakoľko bude pripravený. V postojových disciplínách všeobecne, ať je to box nebo K1, ten váhový rozdíl nebo přechod do těch vah není až tak dramatický jako v MMA. Není tam ten wrestling, není tam přechod na zem, takže tam jde hlavně samozřejmě o tvrdost, ale pak i o rychlost, takže tady bych ten váhový rozdíl neviděl tak dramaticky, nebo ten přechod do jiné váhy. Sergej Vyhnánek je v klietke a bude čakat na svojho súpera, ktorým bude v červenom rohu Lukáš Antal. Tady ho máme, Lukáše Antala, jak se říkal, původně si připravoval na úplně jiný zápas v malých rukavicích. Bohužel změna přinesla trošku změnu stylu, tak uvidíme. Tento borec sa predstavil 17. septembra v Partizánskom na akcii Titan Fight Night. Bol to zápas v malých MMA rukaviciach, kde sa proti nemu postavil Marek Kmeťan a tento zápas Antal ukončil po 5 sekundách high kickom. No. To je rekord určitě nějaký, protože 5 sekund je hodně rychlá práce. To doporučujem naozaj pozrieť si všetkým, stačí ísť na Instagram Lukáša Antala a pozrieť si z výberu tú poslednú storku, zaberie vám to 5 sekund. Aktuálne trénuje v Terasi Fight Clube pod Tomášom Gurtlerom a v MMA Fight Teame pod Miťom Medlenom. Vidíme, že Antal vysekaný ako Jason Statham. Tak, poslední přípravy před chodem do klietky. Už jsme se o tom bavili před minulým gala večeru, že právě klec přináší atraktivitu těch postojových disciplín. Není tam možnost tolik úniků a přidává to tu útočnost boji, což je pro všechny jenom dobře. Veď keď si spomenieme na ten zápas Pelanta s Dobrodkom, o ktorom sme hovorili, tak ten bol v K1 a rozhodne zaujímavý bol. Tak. Tu si ich môžeme porovnať. Rovnako vekovo, rovnako výškovo, 81 váhová kategória, no a treba povedať, že ideme starú K1. Štvrtý zápas dnešného večera bude venovaný starej K1, 3x3 minúty v desiatkách rukaviciach. Poďme si spoločne predstaviť oboch mužov tohto zápasu. Najprv modrý roh. 23 rokov, 182 cm, 8 zápasov, z toho 5 porážok a 3 víťazstvá. Za Valetudo RK, Sergej Vyhnánek. V červenom rohu, 22 rokov, 181 cm. Za Terasi Fight Club pod vedením trénera Tomáša Gurtlera a MMA Fight Team pod vedením trénera Miťa Medlena Lukáš Antal. Vaším mužom v klietke bude Igor Schmidt. Dobre, ideme zápas podľa pravidel K1, 3x3 minúty. Pozdravte sa do svojich rohov. Jediný zápas v rámci K1 je před námi. Přesně tak, jediný zápas s velkými rukavicemi dnešního večera, tak si ho užijte. Igor Schmidt startuje tento fight. Tak Antal se rozhodl zkusit to tak, jako jsem vzpomínal, rovno high kickom. Pětivteřinovku a opět tam směřuje. Tak scénář se mu už nepodarí naplnit. Vyhnánek pracuje rukami. Antal to zkoušel nohami. Opět. Opět ten high kick. A tvrdá kombinace. Hlava z prka. Dobré koleno na střed těla. Oh. V tejto váhovke už naozaj sú to riadne petardy. Tam to jednoducho má silu. A další high kick. High kick je jedovatý hodně. Lukáš Antal ví, že mu funguje, tak ho zkouší. Dobrá zadní a dobrá. Tam byl trafený a ten spodok. Opět dobré koleno na spodek. Teď tím Lukáš Antal rozhodně efektivnějším borcem. Teraz aj high kick z přední nohy. Sergej Vyhnánek se zatím snaží najít recept na svého soupeře. Dobrý low kick na přední nohu. Výměna high kicků z jedné z druhé strany. Ano, a dobrá přední Lukáše Antala. Velmi dobrá kombinace Antala. Tak je tam zřejmě povoleno jenom jedno koleno v klinči. Sergej Vyhnánek zatím nenachází recept na Lukáše Antala, který neustále zpracovává soupeře kombinacemi. Naopak Vyhnánek, keď sa aj pokusí o nějakou kombináciu, tak hned Antal jde do té kontry. Zaraz to vidíme znovu. Je větší tvrdost Lukáše Antala. Sergej Vyhnánek cítí každý úder, který na ně padá. Ale pozor, teď tam malem nachytal Lukáše Antala high kickem. 20 sekund v rámci prvého kola nám ještě zůstává. Krásná kombinace v podání Antala. Ten tam střídá údery s kopmi. Změna pásem prostě hraje svoji roli. 5 high kick, opět koleno. Krásná práce. Pokus o backfist. No, tak teď Lukáš Antal rozhodně přišel natěšený do tohoto zápasu, ukázal sérii nádherných výměn v prvním kole. Sergej Vyhnánek zatím hledá tempo proti svému soupeři. A množstvo zaujímavých kombinací. Velmi rád by som si ten duel pozrel aj v malých rukavicích. Ten dvoják by asi nepomáhal tam v klece, kde Lukáš Antal zpracovával svého soupeře. Vidíme práci v rohu Lukáše Antala. Nejzajímavějšímu byl opět ten pokus o high kick, je tam střihal Lukáš Antal opakovaně. Ja, keď som predtým pozeral nejaké zápasy Antala, tak to je niečo, čo ho baví. Hľadať tie kombinácie, striedať to, aby mal ten boj, aj ten vizuál. Ale samozřejmě jde najmä o ten efekt, co to spraví. Tak není důležité vyhrát, ale dobře u toho vypadat, rozumíš? Tak jdeme do druhého kola. Dobrý round kick, okamžitě vrací Lukáš Antal. To je dobrý spodek. Sergej Vyhnánek evidentně dostal pokyny, že už musí začít tlačit na svého soupeře, nemůže ho nechat pracovat a teď dobře přenesl. Snaží se kontrolovat. Ale Antal stále jde v tom svojom. Přesně tak, okamžitě tvrdost oplácí ještě větší tvrdostí. To mi přijde trošičku rozdíl teď u těch dvou borců, že Lukáš Antal bývá tvrdší v kombinacích, důrazu. Je tam ta presnosť, ale je tam aj tá sila, už spomínaná. Opět koleno v klinči, tvrdé koleno. Vybere kyslík Sergej Vyhnánka. Vyhnáteka, pardon. Přední, opět dva přední a zase nějaký, který škrtnul hlavu Sergeje Vyhnánka. Vyhnáteka. Ano, Vyhnánek, je tam to Enko. Aha, to mám já chybu, omlouvám se. Jo. No Sergej sa snaží byť aktívny na tých nohách, ako hľadá si ten priestor. Přesně tak, hledá cestu, medicínu na Lukáše Antala, ale zatím Lukáš velmi pozorně. Teraz tam našla. Přesně tak, z ústupu nádherná zadní. A tam cvaknul chránič. A bolo to počuť, nakoľko v hale bolo teraz poriadne ticho. I Vyhnánek tam trošku jako zalitoval za Lukáše Antálka, že sám cítil, že to trefil. Tak kam neměl. Ano, sám to pozná. Zabolelo ho to samotného za něj. No keď sa doteraz snažil Antal dvojnásobne vrátiť tú silu, tak neviem, čo bude potom to, keď bude namotivovaný. Jo, ale to byl evidentně neúmysl právě Sergeje, který to udělat nechtěl. To je prostě nepříjemný úder. A Lukáš Antal má 5 minut na to se dá dohromady a pokračovat v boji. Aha, tady vypadá, že si vyžádal Lukáš Antal kontrolu chrániče, co nemá prasklej, což se taky může stát. V okolností se to stalo. Máme ještě raz v opakovaném zábere. Špičkou nohy ještě. Jenom takovou zajímavost, stalo se to teď právě v KFC v titulovém zápase, kde prasknul chrání soupeře a byl to takový úder, že vlastně zápas koučil bez rozhodnutí a bez šampiona v KFC. To opravdu nepříjemné, ale Antal je tvrdák a jdeme dál. Na zadní. To, jak si říkal, zdravě ho to nabudilo. No, motivaci má postarané. Opět pokus o tvrdou zadní, kdy přední rukou načne soupeře a pošle tam tvrdou zadní přímku. Dobrý round kick. Pozměnu Sergej Vyhnánka. A zase vidíme tvrdost podání Lukáše Antala. A nikdy to nie je... Už po několikátý našel zadní rukou, ano. První. Vidíme, že vždy je to kombinácia úderov kopou. Opět zase zadní ruka, přední ruka, zadní na hlavu, ale ten kontruje, pozor. Kontruje na Lukáše Antala. Asi najostrejšia výmena v druhom kole. A přišlo mi, že trošičku otřásnul Lukáše v té kombinaci. Zarezonoval tento spodok celou halou. A poslední 10 sekund opět zajímavého kola. Sergej Vyhnánek začíná hledat tempo. No to druhé kolo bolo prerušené tým nepríjemným incidentom a všetko, čo sme videli v tej druhej časti, tak tam boli naozaj veľmi pekné kombinácie, pekné výmeny. Rozhodně Sergej Vyhnánek nepřijal prohrát, dostal pokyny a snažil se v druhém kole trošku změnit průběh, což se mu podařilo, našel tam pár úderů, který trefil a je pořád nebezpečným soupeřem pro Lukáše Antala, který si ve třetím kole rozhodně musí dávat baka, aby mu tam něco neprošlo a neposadilo to na zadek. Není to rozhodnutý zápas. To podľa mňa určite Antal tam mal nechal viacej tých signifikantných úderov. Každopádne je to bez debat, ale Sergej se začíná opravdu, myslím si, našel to svý tempo a hlavně v druhé polovině toho druhého kola jsme viděli několik dobrých úderů, několik dobrých kombinací i v jeho podání, ale pořád ta tvrdost a přesnost je na straně Lukáše Antala. A my jdeme do třetího kola. Vzájomný respekt. Přesně tak, o tom to je taky. Už několikrát jsem si všiml, že Vyhnánek se snaží klamat tou nohou. Přesně tak. Teď oba. Stejná kombinace úderů a pokus trefit to zadní rukou. Ale teď je to, nebo se snaží být Sergej Vyhnánek tím, co tvoří zápas. Je mu jasný, že asi zřejmě zatím tahá za kratší konec. Krásná otočka Antala. Práce nohami. No Vyhnánek vie, že jednoducho musí tam prísť niečo, čo by to strhlo na jeho stranu. Hledal si přesně ten svůj úder. Opět tvrdý koleno v klinči. Zase ta přímka ze zadní ruky našla hlavu Vyhnánka. Opět. Krásný high kick. Teď v poslední vteřině Vyhnánek tam strčil semafor, aby zabránil. To je něco, v čem Antal doma zkoušel to od začátku. Děláš to, co ti jde, a ta noha ta prostě tam lítá. Vidíme tam opečátkované Praha Antala. A to se mi líbí právě na Antalovi. Dostane, inkasuje tvrdší úder a rozdá ještě tvrdší. To má být tak, dobrá kontrola. Potom to je. To klamání nohou. Ne klamání tělem, ale prostě klamání nohou. Borci mají posledních 50 sekund. Sergej Vyhnánek má takový, ale nádherná kombinace Antala. Taky rozevlátej styl a to bývá hrozně nepříjemný, protože nikdy nevíš, odkud to přistane. Teď si myslím, že opravdu se snaží natáhnout na sebe Lukáše Antala a něco tam poslat. Tak teď teda inkasoval Sergej při pokusu o backfist. Snaží se zase, naběhl sám. Přesně tak, naběhl si sám a okamžitě, ale se sympaticky snaží vrátit ten úder zpátky. A opět nachází. Ty rány Antala, neskutečnou tvrdost. Ale tvrdost ukazuje i Vyhnánek, ano, protože prostě to žere a jde pořád dopředu. No, máme za sebou velmi, velmi zajímavý zápas. Ač tam nepadl takový ten... To ukončení knockoutovým úderem nebo knockdownem. Oba předvedli tvrdost, techniku. Zlepšený výkon Sergeje Vyhnánka zřejmě asi nestačil na to, aby otočil zápas. To uvidíme v odbodových rozhodčích, ale myslím si, že oba tam nechali maximum. Já si myslím, že celé okolí Lukáša Antala mu vravelo, aby zopakoval ten high kick a snažil se od toho začátku. Je to nejzajímavější z třetího kola. Zase ten jedovatý high kick. Dobrá puška, která posadila Vyhnánka na zem. No, tady vidíme ten kontr backfistu. Výsledky jsou známé, tak si to pojďme vyhodnotit. Dnešný večer má len jediný zápas v starej K1, alebo respektíve pod pravidlami K1. My už poznáme víťaza. 3-0 na body, víťazí roh červený Lukáš Antal. Poď na krátky rozhovor. Môžeš si sadnúť, kľudne si sadnúť, kde chceš. Ja skúsim takto k tebe dole. Krývaš, čo sa stalo? Tak videl si, low-kicky som sekal z celej sily a bohužiaľ pán Bonny Jitsu mi raz praskol členu na tréningu a odtedy s tým mám problémy, keď dávam sekery, takže preto krývam. Boli ste v K1, tie desiatky rukavice sú dosť, povedzme to, oproti tým MMA veľké, avšak stále sme počuli, a diváci počuli tie bomby, keď ste niekedy trafili, hlavne keď si trafal ty tie spotky, že keď tá ruka prešla. Uvidíme ťa niekedy u nás, možno pod inými pravidlami? Tak určite áno, teda dúfam, ak sa Vladkovi Moravčíkovi a Piperekovi páčil výkon, tak určite sa rád ukážem. Aj tentokrát som mal byť malý, ale bohužiaľ zmenili sa superi, zmenili sa pravidlá, ale my bereme, čo je, takže nám to je úplne jedno, aké rukavice. Myslím, že zápas to bol minimálne z oboch strán veľmi pekný a takisto dám priestor aj Sergejovi. Dámy a páni, ešte raz obrovský potles víťaz tohto duelu, Lukáš Antal. Sergej Vyhnánek, ak smiem, možno jedna rýchla otázka. Ako ty vidíš, ako hodnotíš teraz pekne tento zápas? A zápas mi nic nesedl, nedokázal jsem se tam hecnout a soupeř byl samozřejmě dobrý, byl tvrdý, jeho kopí, jeho košlí, cítí dobře, takže... Ale jsem rozhodně rád za tuhle příležitost. Dámy a páni, ešte raz obrovský potles. Muž sice, ktorý tento zápas prehráva, ale veríme teda, že ešte niekedy sa uvidíme. Sergej Vyhnánek, obrovský potlesk. My budeme pokračovať v našom gala večeri ďalej.